Ahoj Štěpánko. Ahoj. Mnozí lisáci tě znají jako paní učitelku, i tak pojď se nám prosím představit. Dobrý den, já se jmenuji Štěpánka Vošická, mám 47 let, jsem vdaná, původem jsem z Jižní Moravy ze Slovácka a do Lysé nad Labem jsem se dostala v roce 2008, když jsme s rodinou řešili bytovou situaci v Praze a chtěli jsme se někam přestěhovat. Něco o mně. Tak já jsem prošla celou řadou profesí. Vystudovala jsem dětskou sestru, potom jsem si dodělala specializaci ARIB a chvilku jsem i na ARU pracovala. Potom jsem se dostala na Domov svaté rodiny, což bylo zařízení pro mentálně postižené a lidi s kombinovanými vadami, kde jsem pracovala 15 let a doplnila jsem si vzdělání, dostudovala jsem vysokou školu a potom, co jsme se přestěhovali do Lysé a dostala jsem možnost pracovat v mateřské škole, jsem si doplnila předškolní pedagogiku a v této době pracuji jako učitelka mateřské školy a ředitelka. Co tě přivedlo na kandidátku Lysána spojuje? No, vzhledem k tomu, že už mám za sebou první období v zastupitelstvu a již v tomto prvním období jsme se spojili s kulturně a cesta městem, tak jsem v tomto chtěla pokračovat, protože jsme se sešli tým bezva lidí, kterým jde opravdu o to, aby to tady ve městě fungovalo. Čím si myslíš, že právě ty můžeš pomoct ve fungování našeho města? Já bych chtěla využít své jak pedagogické zkušenosti, kterých mám bohatě, a také bych chtěla využít zkušenosti ze zdravotnictví a sociálního sektoru, protože si myslím, že je potřeba na tady těch věcech zapracovat. Navíc se pohybuji ještě i kolem hospicové péče, tak bych ráda i tady to využila pro potřeby města. Pojďme si teď svou představit, že jsi v nadcházejících volbách znovu uspěla, stala jsi se zastupitelkou, jsi ve vedení města a pojď mi prozradit, co, jaký projekt nebo změnu by si chtěla udělat v našem městě, aby si to lidi spojovali s tvým jménem. Jako důležité vnímám pomoc našim seniorům nebo určité části těchto seniorů, protože my si mylně, nebo někteří z nás si myslí, že všichni ovládají Facebook, webové stránky a tyto informace jim takto stačí. Bohužel část lidí prostě toto nezvládá, nepracuje tady s těmi technologiemi a je potřeba jim vstříc a i ten úřad nastavit přívětivě pro ně. To znamená nabídnout jim ty možnosti, které ovládají, aby oni opravdu si věci mohli vyřídit tak, jak zvládnou oni samostatně. Pravidelně se účastníš jako zastupitelka našeho zastupitelstva města. Pojď mi říct, prosím, co ti přineslo sledování současného vedení města? No, musím říct, že je to náročné a sama říkám, že nic není ani černé, ani bílé. Vidím, že spoustu věcí je o kompromisu, o diskuzi, o hledání správného řešení a někdy opravdu potřeba upozadit své osobní ambice a hledat to společné řešení, které bude jako prospěšné, zejména pro ty lidi, pro to město a pro tu situaci, v jaké se nacházíme. Točená nebo kopečková? Točená. Já vám děkuju a budu se těšit, že půjdete všichni k volbám a že se snad rozhodnete správně. Děkuji a hezký den, Štěpánko. Hezký den.